Tak čau, to je tady Michal, vítám vás u této čtvrté informačky a je to informačka ze dne 23. května, teďka je půl čtvrtý odpoledne a je to informačka o tom, jak teďka budou vycházet videa, protože to teďka bude malinko složitější. Je to tak, že vlastně odjíždím do Tater, teďka v pátek 29. tam jsem vlastně do 3. června do středy, což je 5 dní, takže no. To nevím, jak budou podhadně vycházet videa, to budu radši vydám tak jedno, dvě videa za celou dobu a potom do 12. června ještě děláme rekonstrukci bytu, což je vlastně teďka od pondělí, což znamená od 24. května do 12. června prostě děláme rekonstrukci bytu. Čili k nejbližšímu natáčení se dostanu, počítám zhruba tak, jak tam vychází, zhruba kolem 15. května. Se dostanu k nejbližšímu natáčení, aktuálně tam to teďka přetočeno zhruba kolem, kolik tam je? Třeba kolem 8 nebo 9 videí tam mám přetočení, takže ještě budu muset rozhodnout, jak to bude. A vlastně já to už říkají v budoucnosti přítomnosti, protože tady ta informačka vyjde v pondělí, čili tady, takže vlastně to vám vyjde tak nějak, že můžu mluvit přítomnosti, takže vlastně teďka nevím, jak to teďka ty bude, po ty 3 týdny, co bude ta rekonstrukce, ale zkusím najít nějaký slušný, jakoby, aby to vycházelo nějak, aby ty videa vycházely aspoň trošku pravidelně, ale prostě to nebude jako, to bylo to teďka někde od ledna, že jste si navykli na to, že vycházejí videa každý den. Bohužel to teďka nevyjde. Takže to je tak všechno, co vám chtěl říct, chtěl jsem prostě natočit tady tu informačku, abyste byli tak informováni, že že prostě ta moje aktivita na YouTube teďka malinko klesne. Od prostě dá se nic dělat, děláme rekonstrukci bytového jádra a je to nutné udělat, už to fakt bylo v docela habaredním stavu, takže fakt už je potřeba to, aby to už bylo to. Taky už se na to těším, až to bude za mnou, jako bude to teďka docela hekticky, budeme vidět tu babičky, takže budou provizorní podmínky, no, nevím co ještě říct. Čili prostě, abyste teďka věděli, že od tohohle pondělí, vlastně ode dneška, co vyšla ta informačka, tak že prostě ty videa nebudou teďka vycházet nějak moc pravidelně. Uvidím, bo třeba, jak tam vychází, zhruba 2-3 videa denně to bude, denně. To nebylo ani teďka 2-3 videa denně. No, že prostě teďka budou tak 2-3 videa týdně, jako to bylo někde zhruba tamhle před rokem, když jsem začínal natáčet. Tak jo, já se s vámi pro dnešek koučím, tohle je pro tuto informačku všechno. Doufám, že vás to moc nenaštve, to bude takhle, bohužel. Nedá se nic dělat, já s tím nic nenadělám a zase někdy u dalšího videa. Ahoj!